To, co jsme neuhádli předtím, jo? Tak. To už je řekl, no. Ještě ne. Si je, přestaň. Mně to nestačí, chci říct. Ne, počkej. Čik vojáčíka je. Ale řízky ty dělíka. To byla moje bývalá matka, ale když jsem byl malý, tak jsem něco řekl. Zapomněl. To zapomněl trošku. Vypláchnout žaludek a chlistý. Věděl byste někdo? Věděli byste stajenku? Všechny tři. Už vám dali Třetí třetí šanci. Já jsem strašně starý, ale nemůžu to znát. Jo, já to taky poznala. Jo, ještě třikrát. Sněženky a Maxi pojďme. Já jsem se zapál. Tak se necháte podat? Asi jo. Můžu to Hej, říct? Můžu, jo, dobře. Dobrý vojáčvej. Výborně. Dobrý, pěkný. Osudy dobrého vojáka Švejka. Na to se nekouká, to mě nebaví. Ne, to můžeš číst. Vrátíme. Takže Vůdla má poslední teďko? A ještě jednou.